Nazdar lidi, já jsem Samodaz a dnes je tady se mnou Train z Android Gamer. Zdravím. Dneska máme šichtu a já i soutěž. Ľudia, ticho, počúvajte ten kompresor. To je prostě bomba, ten kompresor. No dobré, tak já si... Já ani nevím nastupit, sakra, do ESA. Ľudia sa už pomaly napojujú, jak tak pozerám. No je dobré. Já si nahodím sběrač, samozřejmě dozadu sběrač. Já jsem na této šichtě speciálně, takže lebo já jsem posunovač. Mhm. No čo, dobré, tak budeš mě navigovat? Hmm. Ok, já si dám aj na teba vač, aby som ťa viděl. Vatchpo, vačpo, sledovat ťa teda. Tak naviguj ma, tak sa pozeraj. Hej, dobré. Tak ma naviguj. No ja by som nevyšiel. Šéfe, si v pohode? Čo robíš? Vrnulo ma to do kapitóneho, do vozňa, do vnútra. No tak sadni si, ak budeš ma navigovať, tak. Tak si sadni. Á, vypadol som! No tak čo už, tak si sadni. Sadni si. Zastavím, počkaj, zastavím. Tak si... Tak si sadni, chod si sadnúť, lebo toto sa stane. Sadni si do kúpe. Ja to... mám bubky, počkaj. Ty, fuck. A to je ten dôvod, prečo sa neoplatí hrať na mobile. OK. Poď, ja ti poviem, kedy zastavíš. Pomaly? Mhm. Opatrne jedu, jo? Opatrne. Hej, aj treba. Jak to vypadá, dobré? Počkaj, trošku dopredu musí sa vyrovnať vagón. Tak ešte, poď. Pane, mám po dobre brzdie, všetko. Hej, to týpečku, ja najíždím, cipku! Jak sa volá tipek? Star. Vansta. A čau. Najíždíme. Tak. Reže, ja ida. Už tu pekne na nás čakajú. Najíždíme na sou... No, ne na soupravu. Ale že ideme na nástupiště. Spomal. Ještě? Brzdí, můžeš začať. Brzdí! Pojďme, čas je rost. Hotovo. No, tak posun dokončený. Víte, že je soutěž. A já lupím pozu, že akože posunujem. Nahodím koncové světla. Jo. Slyšíte kompresor? Já se zeptám. Takhle tady u mě. Jahej. Nahodené. Ale čo sa vyplína? Dobre, už je. Nahodené! Mhm. Ja si musím teraz zmeniť uniformu. Předvlak na foto, ešte si dej předvlak na foto. No jo, všichni běží, jak stíhačky tyhle. Keby já povím, že či so mnou chcou fotku, tak nie. No co, to nestíháš, ne? Ale! Čakaj na mě ještě. Tak šup. Tě budu vyvadit iba s týmito, ne, fotku. Aj so mnou.
Cvak, cvak a cvak. Smetiar tu stojí jak... Co to je? A já spravím fotku. Máš? Já do ní nejdu. Eva. Jenom ty, co jdou. Jo, teď slyšíte okačku tady u mě. Nikdo. Chod to vypravit, šéfe. Zavři všetky dvere a jedeme. Zavři všetky dvere. Chod, zavři. Dvere zavřít. Dveře zavřít! Zavřite ty dveře! To frasa. Dveře zavřít. Všichni dveře. Zdržuje se orjest. A co poslední dveře v posledním vozu? Co poslední dveře v posledním vozu? Ty poslední dveře vás tak nenapadnou, co? Je zavřít. No, zavřít někdo poslední dveře. Už jsou. Jedem. A jedem, jo. Boss friend, kamo, ne. Já jsem si říkal něco ve soutěži. Když mi budeš fotit, tak pak. Když vyhraješ soutěž, bude friend. Stojíme. Vyrážíme. A jsme v Čechách. Hrem 100. Metu. Proč ta trať je rovná? A proč se ty ptáš?
Ale to je konečná pro. Přepínám. Kdo je ve soutěži? Kdo je ve soutěži? Já. Všichni. Aha. Víte, co je ve soutěži za podmínky. Ne. No, si se nedívám na video. Jo. Jerem, zavřít dveře. Jerem, zavřít dveře. Jsou zavřený, tady jsou poslední dveře. Dobrý. A jdem zpátky. Projedeme hranici na Slovensko. Jo, teď, právě teď. No, přivajeme se od toho, už projíždíme. Tak co, dej šípku. Zavři dveře po sobě. Můžem, houkám. Jerem, dobrý ukázal, takže jerem. Nepřijmej si, jak ty vagóny jsou divně, jo, to je v pohodě. A Jaško, hele, uděláme jenom tohle. Je to. Motor je dobrý. Jo je. Dobrý. Jenom se zeptám, že jo. Kdo si chce na šutír odjezd a pak ho dát do šutě, do soutěže?
Hele, já tam vidím. Nebude to někdo rozpojovat. Všichni jdou šatit, to si já i prdel. Jerem, jerem. Kdo je v soutěži nech šatí? Nech. Kdo je v soutěži nech šatí? Tak jo, vyrážím. Teďka vám udělám pěkný pozdravík. Houkání sice nebudete slyšet, ale... Máte pozdrav, Dagra. Brzdíme, mám pocit. Tak ubrzdíme. Tak já si zase zapnu světlo. Devile, devile. Když jsi ve soutěži. Když jsi ve soutěži, tak si něco. Našotit. Jako mě při odjezdu. Hele, počkej, počkej, kámo, počkej, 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 počkej. Počkej, týpek vystupuje. Týpek vystupuje, otevírá si dveře, vydrž, vydrž, vydrž. Hej! Jako vyjít ven. Já zavři po sobě. Amri. Pese mission. Můžem. Můžem. Jop. Jedeme. Jedem. Vyprav to. Jedem. Vyprav to, kámo, kolego, hej, vyprav to. Fome. Dobrý. Jo, a jedem. Tak já ti udělám super i pozdrav teda. A kam máš to zde? Thank you.
se dá trošku s tím brzdí. Ne, tak dobrý. Beru to zpátky. Můžu si zatáhnout roletu třeba? Ne. Tyhle. Three, two, one, go! Three, two, one, go! Bro! Jedem! Close. Nice. Tam, kde bude potřeba, se rozjíždět úplně o mě. Couváme totiž, takže asi tak. Slovenská hranice už je teď, či? Ještě ne? Jo? Ne? Sakra, kdy bude? Lukáš. Dobrý, už je. Voda, voda, tady bylo, šo to už? Co? Já se si ho nevšim. Nesoustředil jsem se. Pardon. Tada. Vyprav to, Erem. Jo, tady to znamená, že nejedou. Erem. No to znamená u nich, že nejedou. Ale zavři, kámo. Tak jedou. Tak si to rozmyslel, nice. Zavři dvere, jedem. Teraz budu sledovat. Watchpo. Aby jsem ho viděl, kde je. Jo, tady, on je tady ten kupe, ok. Teďka musím hodně dobře vidět dozadu. Co tady děláš? Nazdar, šéfe. Nesleduješ? Tobě nesleduju, šéfe. Pozor, přijíždí tady osobák. Jak Babiš svou firmu. Tada. No, ty si vystup, šéfe. Otevři si ty dveře. Dobrý. OK, A taky první den soutěže. Dokud, že jste tu byli. Díky, že jste tu byli. Jem to, co jste natočili a vyfotili. To, co jste...
natočili a vyfotili. Dej ten svůj it z editováno. Ok, co? Tak, co? Cos? Co?